Vítejte u dalšího dílu ze série Bydlení a investice, který pro vás několikrát týdně připravuje portál realityčechy.cz. Přejeme vám klidný poslech užitečných informací. Spoříte dětem na bydlení? Pozor, aby peníze jednou skutečně dostali. Zdroj: realityčechy.cz. Mnoho rodičů a prarodičů spoří dětem na budoucí bydlení. Ať už prostřednictvím stavebního spoření, investic nebo pravidelných úspor, cíl bývá stejný – usnadnit jim jednou cestu k vlastnímu bydlení. Vedle finanční stránky ale existuje ještě jedna, na kterou se často zapomíná. Tou je správné právní nastavení celého spoření. Vlastní bydlení je pro mladé stále hůře dostupné. Naspořit během několika let 100 000 korun zvládne jen málo kdo. Přitom právě vlastní úspory často rozhodují o tom, zda mladý člověk dosáhne na hypotéku. V roce 2025 činila průměrná cena bytu v České republice 70 410 korun za metr čtvereční. Byt o velikosti 35 metrů tak vyšel přibližně na 2,53 milionu korun. V Praze dokonce téměř na dvojnásobek. Jen na vlastní zdroje proto bývá potřeba několik set tisíc korun. Právě proto se stále více rodičů snaží dětem spořit už od útlého věku. Komu vlastně naspořené peníze patří? Dobře míněné spoření ale nemusí vždy skončit u dítěte. Podle průzkumu společnosti Broker Consulting a agentury Behavio vede každý druhý rodič spoření na své vlastní jméno. Přibližně polovina rodin navíc nemá vyřešeno, co by se s těmito penězi stalo v případě rozvodu nebo úmrtí jednoho z rodičů. Právě tady vzniká největší právní riziko. Spoření vedené na rodiče nemusí připadnout dítěti. Pokud je účet veden na rodiče, zůstávají naspořené prostředky zpravidla součástí jeho majetku. Mohou se proto stát předmětem vypořádání společného jmění manželů nebo dědického řízení. Jestliže je spoření vedeno přímo na dítě, bývá právní situace zpravidla přehlednější. Vyplatí se vše předem písemně upravit. Rodina by si měla už na začátku ujasnit několik základních otázek. Komu peníze skutečně patří? Kdo je na účet ukládá? K jakému účelu mají být použity? Kdy budou dítěti předány? U vyšších částek může být vhodné uzavřít darovací smlouvu, sepsat závěť nebo využít jiné právní řešení. Samotná poznámka spoření pro dítě totiž zpravidla žádnou právní ochranu nezajišťuje. Myslete i na rozvod nebo dědictví. Nikdo podobné situace neplánuje, přesto právě tehdy bývá jasně nastavená dokumentace nejdůležitější. Pokud spoří pouze jeden z rodičů ze svého výlučného majetku, je vhodné doložit původ peněz i jejich účel. Jestliže spoří oba rodiče společně, měli by si předem písemně potvrdit, že prostředky jsou určeny výhradně dítěti. Pro případ úmrtí rodiče je vhodné zvážit závěť, dědickou smlouvu nebo jiné řešení, které zajistí, že naspořené peníze skutečně připadnou dítěti. 3 jednoduché kroky, které mohou předejít budoucím sporům. Při spoření na budoucí bydlení dítěte se vyplatí dodržet 3 základní pravidla. Oddělit peníze určené dítěti od běžných rodinných financí. Uchovávat doklady o jednotlivých vkladech i účelu spoření. U vyšších částek vše konzultovat s advokátem, notářem nebo finančním poradcem. Spoření nestačí. Důležité je, aby peníze dítě skutečně získalo. Pravidelné spoření může dětem výrazně usnadnit cestu k prvnímu bydlení. Stejně důležité jako výše naspořených prostředků je ale i jejich správné právní nastavení. Právě několik jednoduchých kroků může rozhodnout o tom, zda úspory skutečně pomohou dítěti při vstupu do samostatného života nebo se stanou předmětem rodinných sporů. Zdroj: realityčechy.cz. Poslouchali jste článek ze série Bydlení a investice od realitního portálu realityčechy.cz. Další zajímavý obsah, stejně jako nabídku 10 000 nemovitostí, najdete na www.realityčechy.cz.